Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u nového videa. Dneska jsem tu zase u Wolfenstein The New Order. A minule jsme skončili při té brutálně, neskutečně brutální pasáži. Kolik jsem řekl brutální? Dvakrát? Jak jsme se tady prostříleli všema těma. A ty tady na nás čekají dva roboti v řadě a plno vojáků, takže jo. Je čas umřít. Ale já se dneska nevzdám jen tak lehce, chlapci. Já mám taktiku. Taktika zní, že nepůjdu rozhodně tu mále vrchem. Takže jo. Dobré. Dobí mi kulomet. Výborně. Sorry, že moc nemluvím, tryhardím. Není to vůbec proto, že jsem unavený a chci se mi spát, ten blbost. No už se přes tuhle čas jenom chci dostat neskutečně hodně. Já nemám náboje. Ne. Ne, ten kulomet už je k houbám. Tak jo. Ne. Oh shit. Dobré, já tady teď nesmím umřít. Už ne. Tohle je fakticky špatný. Fakticky špatný. OK. Tahle čas je těžká dost. Pěkný. Výborně. Dobré, zase si přehodím na toto. Sorry, že to tu teď tak zdržuju, nebo já nevím, ale prostě tahle čas je na hrozně dlouho a já už chci mít za sebou. Nice.
Kde je ten hajzl? On je nahoře? Už tady fakt návaz náladu, chlapi. Fakt že jo, tady čas mě znervozňuje už. Pojďte. Jdem to už ukončit, hoši, já už chci jít dál. Já chci za smrti hlavem normálně, já fakt chci za smrti hlavem. Za deadheadem. Uf. Tak. Jdeme odsud. Nevím, jestli jsem musel to, ale jsem rád, že už jdu dál. Everything according to plan. The moon, Kleber, and a million honest men shatter and sense as saboteurs. But now you strike at the very foundation of civilization itself. By its hero, time thrives on cowardice and evil. I know why. The answer is found in uniform. It's the alchemy. Your contorted organs and your to kdo mluví? Já to jen já to tak poslouchám, ani se nekoukám, já hledám věci nějaké. Tak se to oprašuje, lol. Kej, tu nic není. Jiného. Tak jo. Ty vole, selekty smrdě. Nervous system shutting down your motor faculties. You'll find it harder and harder to move. There we are. Ovi, was kann ich für dich tun? Ich bin beschäftigt. Wenn wir in Berlin um den letzten Dreckshaufen zu beseitigen, den Captain Blaskowitsch vor unserer Tür hinterlassen hat. Ich habe ein Geschenk für dich, mein Schatz. Wirklich? Ich liebe Geschenke. Zeigst es mir? Dir? Zeig ich doch alles. Obi, dein Geschenk ist kostbarer als alles, was ich mir hätte erträumen können. Darf ich ihn für dich aufschneiden? Gerne. This woman is my life, you understand? My everything. Warm blood, the smell. Je čas umřít, zmetku. Já mám velké problémy s mozkovou kůrou. Je, ale co pak? Čeho se bojíte? Teď se mu nemůže nic stát. Ups. Chybička. To je v pohodě, ne? Co pak? Kam jdete? Co je? Teď já jsem mu jenom otevřel hlavu. Jenom jsem mu otevřel oči. A jo. A má místo, má o trochu víc děr v místo uší a tak, jako trochu víc děr má v hlavě, jo? Já už ani nevím, co na to mám říct, tyjo. Začínám být už, tyjo, to paranoidní. A taky už tady Blaskowicz začíná mít vidění, nebo co to je.
Přebíjím. William, what happened to you? You're bleeding. After Set got us out from the cells, we thought we would be escaping all on our own. Hut to see, a Blaskovic, Jace Ahoya, man. Let's get out of here. Kinder, let's go. Lloyd, Lloyd! Sakra, mě tady nechají ležet. Ty vogo, dobře oni. A kde je zbytek? Já, co to? Je, I'm done. Jich tu bylo tak 20. Ale hlavně, že s náma je tady Afričánek, toho mám rád. To není rasistický, on je fakt Afričan. Čau. Tak jo. Cutscena! Díky bohu, to jsem tak, to mi tak chybělo. Where people can go and live happy. I believe so too. Not for me and for you. What are you doing in there? I thought you'd come to visit, I haven't had a visitor like you in a long time. We have met before. I think today we meet for the last time. Captain Blaskovic. Still fighting after all these years. I remember your friend. I savor his memory. Do you remember him? We must learn that this is pointless instinct, not fit for the master race. Hoch, hoch, auf die Platte! By what we have destroyed, but what we have created. Fergus. Oh. Can you grasp the splendor of it? The intelligence of the human brain? Amalgamated with the efficiency and obedience of the machine. Mám takový divný pocit, že tohle dopadne špatně. Ne, můj laser... Můj laser Kraftwerk, ty zasraná. Zbraň ztracena, jak se mi to, jak se to udě... Na to ti seru, kámo. Pomocí čeho tu můžu bojovat? Tamhle vidím granáty.
sakra, ty zasranej. Skočíš? Či jak to bude? Já nevím, jak mám sejmout Ferguse, chudáka. Se k němu budu muset dostat. Jo, tak to jsem fakt hodil daleko. Makám na to. Nemám ale jak tě zabít, Fergusy. Co to? Pohodě. Jak prosím? To nebylo fér teďko vůbec. Vždyť on to zadělal tu věc hned, že? Dobré, nesmím házet tolik granátů naraz. Fergus. You in there? Lost choice. And nightmare has trapped me down missing. But no control of my actions. And this. Please. Let me die. I see you soon, Fergus. In a better place than this. Co je zase tohle? Kam vůbec jdu? Co to? Počkej, cože? Oh baby. Hello there. Co je? Počkej, jak to, že na něj nemůžu zamířit? Protože jsem na špatné straně? Ne, protože tady už je sklo. Oh baby. Sakra, ne! On tam střelil tu kouli přímo do mě. A já jsem nemohl říct. To vůbec není vtipný. Já si myslím, že si rovnou pokecáme, kámo. Jen si tady doberu moje nářadí.
Co to? Potřebuju... Sakra. You force me to abandon the scalpel for demerit, Captain. Tohle si dobiju. Tady z toho střílet nemůžu. Teď jsem si všiml, že máme vlastně rakety. Takže prostě... budu prostě sprejovat rakety. No teď kašlu. Sakra. Okay. Tohle začíná vypadat špatně. Zlatý hrnec, to se snad děláš srandu. Další hned vedle mě. Dobijeme si blaster. Já zkusím střílet jenom s blasterem na něj. Třeba na něho potřebuji právě jen blaster, že jo. Do prdele. On je nesmrtelný ten hajzl. A tady to nevydržím dobíjet věčně, která si myslím. Ale ten šíd už slábne, už je skoro neviditelný. Do prdele. Hej, ale škoda, že jsem tam nestál, co? Ty vole, já nevím, co k tomu mám říct, prostě chcípni už, ale já. Kde to bylo rychlý? Musí někde tady nahoře.
Prostě jinak mu podle něj nic neudělám, já musím prostě nějak nahoře tady odblokovat to ty zdi nebo něco. Sakra to mi dává. Co je? Jo, aha, já jsem idiot. Já jsem idiot, tak to mě fakt nenapadlo tohleto. Okay. Sakra. Dobré, už jsem na to aspoň přišel, takže teď už jenom poběžím, zničím tu druhou a potom rozstřílím. To mě vůbec nenapadlo, že tam nahoře něco s tím je. Jsem jako teď podělal docela dost drsně, ale tak co už, jež smolí. Tohle nechám bouchnout tak trochu. Dobré. Co to sakra? Počkat, cože? General, before the day is done, I will have you at the end of my blade and force your surrender. On není mrtvej. No fucking way. Po tomhle tom zasraném fightu, ten není mrtvej, ti říkám. Počkej, cože je mechanický smrti hlavy, jo? Počkej, to chci vidět. Mechanický smrtíla. Ve zvědce osobních úspěchů generál smrtíla zajímá zkonstruit vlastního mechanického. Aha. Co je toto? Buby. Ne asi. Ten zasraný zmrtský buby. To je ale špatný pocit. Co ty parchante? Tady už všecko za chvíli bude v plamene. Já už ani nevidím přes to všecko. Jo, tady někde je. Ale. Dobré. Pojď. Pojď. Dobré, to bylo všecko. Aha, broky ještě mám. Sakra. Já jsem se upálil. Já jsem se nechal upálit. Bože. Your surrender.
Okej. Okay. Tady už je to na suchu, to jsem i tady, tady. Tady je jediný, co mám. Jak se spavnul, ne? Tak. Pojď ty hajzla. Tady nadělám seriózní bordel, než to chcípneš ještě. Hlavně ty tu naděláš bordel, tady všechno rozstřílíš na sračky zase. Tak pojď. Přibyl toto. Mám ty broky s těma paletama. Tak. Kde jste, pane? Pane zasranej robot. Sakra. Všude oheň. Dobí mě. Oheň. Ne. Do prdele, vole, tohle mě fakt odjebe, ty kokos. Já jsem chtěl, jako děláš si srandu už, ale. Já už jsem ho skoro měl. Tady všecko. Bouchni si tam třeba. Tak, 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 pohoda. To docela našlo, co? Velký robot. Neschopný se tady hýbat v tom normálním prostoru, to je blbý, co? To je smolý. Pojď. Nějaké broky ještě. Pa. Nechtěl toto. Sakra. Pojď. Zase neskruji synu. Teď to dobiju konečně, jak jsem chtěl původně. Sakra, ne! Bože můj!
On dává tak rychle, on tak rychle zabíjí ten hajzl. Okay. Tak. Ne. Dobré. Tyvogo, kolik mu tady musím dát pecek s tím letím. Rychle dobíjej. Ten laser craftwork je hodně dobrý, ale ten oheň střílí je přímo na mě, takže proto jsem tak rychle předtím skapal. To je, teď cítrem. Přísám bohu, že teď už fakt cítrem. Zlu. Sakra, tady už nejde kam jít. Ryb palety. Je čas chcípnout, ty parchante, už mě fakt sereš. Hochu, tohle si užiju. No to se ještě napiju tady monstru. Tohle si užiju, brouku. Ty tak moc cípneš. Jo, probudej ho. Oh. A to si jako neuhnul? BJ, tohle nemohl přežít nikdo. Až na tebe. I believe that
Dobře, takže tohle přeskočím, protože mám divný pocit, že to je copyrightovaná písnička, vzhledem tomu, že v ní fakt zpívají. Tak jo, dokončili jsme hru Wolfenstein z New Order. A už v říjnu tohle roku, na konci října tohle roku, takže skoro v listopadu, nás čeká Wolfenstein z New Colossus. Takže jo, na to se těším. Ještě samozřejmě budu hrát Wolfenstein, to je The Old Blood, ale... No vlastně žádné ale, nejdříve ale dám ještě mezi tím nějaký proložení jinou hrou, teoreticky asi, protože já to tak normálně dělám, že vždycky proložím, než pokračuju nějakou sérii, takže jo. Takže počítejte po týhle hře ještě jinou hru. A abych řekl teď pravdu, tak nevím, jak to teď udělám, protože jsem... Nevím, jestli dneska? Myslím, že zrovna i dneska právě dokončuju Life is Strange, pokud se nepletu, protože já to teď si nejsem... Ale mám pocit, že jo, dneska dokončuju Life is Strange zároveň. Takže jo. Takže budu muset roztočit dvě nové hry. Druhou po Life is Strange už mám jednu vybranou tím pádem, ale po téhle ještě si nejsem jistý. Možná už, ale možná vím, ještě uvidím, ještě se rozhodnu, uvidíme. Každopádně, tohle bude všecko. A vlastně ještě to zhodnotit, že tu hru. Hra byla dobrá. Nevím, co k tomu dodat, prostě tahle hra mě bavila. Jako v jednu chvíli už jsem fakt byl na nervy z těch, jak prostě jich bylo tolik a už se to nedalo. Ale nějak jsem to nakonec dal. Přežil jsem to, žiju furt, takže ještě jsem se neoběsil. Takže jo. Tenhle konec byl takový jako dost hrdinský teda, ale samozřejmě jsme to museli přežít, protože to by nemohla být dvojka bez nás, že? Takže ve dvojce zase se vrátíme o něco zase víc dojebaní a budeme stále ale kosit nácky, ať na vozíčku nebo v útadrsňackým sujtu. Ale to až ve dvojce samozřejmě. Jinak ale samozřejmě v tomhle díle příběh byl dobrý. Střílení tady, občas některý pasaže teda byly na nervy, ale tak jako když nejste lama jako já, tak se vám to povede dát na první, druhý pokus, třetí po případě, ne jak já, to, když to dělám na počtvrtý, takový easy boss fight, tyjo, kde jako stačí jen utíkat a nestát na místě jak kreten, když si potřebujete zrovna dobít baterii, že? Ale boss fighty tu moc nebyly, byly tu dva, že jo, byl tu ten ochránce, to bylo v předminulém díle, pokud se snad nepletu, a teďko byl ten poslední akorát, že jo, s tím, no vlastně poslední dva řekněme, že jo, byli jsme proti tomu robotickému Fergusovi a potom jsme byli proti tady smrti hlavovi, nebo Deadheadovi, jak chcete. No jo, ale to bude teda, jako, ne, proč to furt říkám, já jsem ještě nezhodnotil tu hru, co mi jebe? Grafika byla dobrá, v novém Doomově už bude i 6, na který jel Doom, takže to bude vypadat ještě mnohem lépe, ale tady jsem byl s grafikou spokojený, akorát jsem teda nebyl zvyklý na ten gunplay, jakože trochu to sbírání z té země, že jo, takový ty věci, jako já jsem zvyklý většinou, že projdete přes mrtvolu a vezmete to, z většině herc to samý, nebo ne, vlastně to samý ne, vlastně jo, to samý jsem měl v tom, že jo, v The Darkness 2, tam jsem tež musel sbírat náboje ze země a bylo to trochu otravný, já prostě nejsem zvyklý na takový styl hraní. Ale už máme ty 3/4 hodinový díl, sakra, už to musím ukončit. Tu hru celkově hodnotím 9 z 10, bylo tam všecko, bylo tam příběh, gameplay, akce, romantika. Takže jo, tahle hra byla fakt všecko dohromady v jednom. A užil jsem si ji luxusně, těším se na... The Old Blood, zajímá mě, jak tam bude přijít, protože o tomhle jsem věděl, co bude. O Old Blood nevím absolutně nic. Vůbec nemám ponětí, o čem je Old Blood. Vím, že to je před tím letím, asi to je v té druhé světové, že jo? Ale nemám absolutně ponětí, o čem to je. Vím, jenom myslím, že jdem do toho Wolfenstein, do toho Castle Wolfenstein. To je jediné, co vím, myslím. Takže jo. Tohle bude všecko, 9 z 10, luxusní hra, určitě zahrajte si to. Protože tyjo, takový pocit z kosení nácku, popřípadně několikrát,
pokud teda to děláte schválně nebo to lamíte, to je jedno. No a uvidíme se teda u jiné hry, u jiné série, nebo tak. Takže pokud se vám tato série nebo tenhle díl líbil, tak bude jakoukoliv podporu, třeba like, sdílení nebo tak. Komentíček, lajčíček. Ale uvidíme se u dalšího videa jiné série, takže zatím čus. To říká Smusa, musím to udělat jinak. Takže čau. Jo, to by šlo. Takže čau.